Galerie 1 přináší po celý rok několik zajímavých výstav, které by se jinak obtížně dostávaly do komerčních galerií. Tentokrát se představili dva autoři, kteří získali cenu v soutěži Praha fotografická. Výstava je věnována Praze a je to vlastně výstava dvou fotografů, kteří získali cenu udělovanou Svazem českých fotografů při dvou velkých soutěžích. Jedna je cena Praha fotografická a druhá je národní soutěž a výstava amatérské fotografie ve Svitavách. Tam se uděluje cena, to je vzpomínka na pana profesora Berana. A tito dva autoři, Jiří Šebek a Jaroslav Kubík, jsou vlastně nositeli těchto dvou cen. Takže zde představují své pojetí fotografie a zároveň své pojetí Prahy. Praha 1 dlouhodobě podporuje rozvoj kultury na území městské části. Je vidět, že jsme sem schopni dostat veškeré žánry od sochařství, malířství, různé technologie, šití a podobně, takže nebo prací dětí. Je to pohled takový ten černobílý na tu architekturu, na ten dojem té Prahy z toho, jak vypadá, a potom je to takový ten surovější dojem, ten je spíše o lidech, o detailech, takový ty každodenní problémy, strasti centra města. Já jsem se zaměřil na sérii pražských parků a mým cílem je představit nějaký zajímavý skrytý místa v Praze, protože vím, že v Praze hodně lidí zná Letnou, Stromovku, ale spousta lidí už nezná další nádherný parky, které v Praze jsou, co znamená jako třeba Stromořadí v Hodkovičkách, park Cibulka, který je teďka bohužel v úplně žalostném stavu, všechno je tam rozpadlý. Mým cílem bylo ukázat lidem atmosféru těch skrytých míst v Praze. Fotografie obou autorů, ale i výstavu nevidomých sochařů můžete v Galerii 1 navštívit až do 8. srpna.